Já jsem Karel TV a zkusíme zkušenost má challenge. Už je stará. Eu não vou perdoar, eu vou clicar. Lá abraçar meu carro, o papai vai bagunçar, eu vou clicar. Takže to je tak. Takovýhle věcem se nesmím. Ani to jdem, ne. What's wrong with you? You stuck, are you? Jdeme, jak přijdou vtipný. Co dělá ten pes tam vzadu? No divný. Ne, prostě vážně. Co to má za vlasy? Jo, to jsem viděl. Cože? To bych chtěl někde to. Au. These are the congrats. I love them. A co to jsme? Ne. Ne, tam. Ne, tam. Ale kdo má doma takovouhle louži? Bože, to jsem čekal. No, ale... Bože. Ne. Ne. Tak. Jo, on je tam člověk. A kdybyste chtěli, abych tam měl webkameru, nebo jak to jmenuje, abych tam prostě byl vidět, tak napište do komentářů to. Jo? Jenom do... Ne, to on mu rozbije to sklo tam. To už jsem viděl. Křou pipí. Yes, you did. Mom is gonna be so mad. Kamo, to má limuzínu. Úplně ty sedečky. I knew that darn window was going out. Ne. Ale odpálil, to je. You're still your girl right here. Cože? Jak to všechno? Co? Jak to? Jo, ona se držela. Drž, to spadne. A co je na tom vtipného? Au.
až odletěl. Co to je? Oh God! Jsem někde viděl. No. Ale, co? Ale dosa! Že si říkali, že jsem tak postižený, proč to teď dělám. Ale jenom jsem viděl takový přízvuk na YouTube. Ale to není vtipný. Zkus se nesmát. Co je na tom vtipnýho? To je do něj zakousne. Počítejte si body, kdo vydržel nejdýl to. Kdo vydržel... Co to nemházel? Teď se do něj to není spadnou, no. Jo, to chci. No tak to nemáš. Promiňte. Evie, you hit the... Are you okay? Come lol. Come here. No a on ho teď schodí, ten malý. Oh wow, way! Co to je? Já neumím anglicky, takže... No, umím. Jsem čtvrťák, no. Ale ne, jakože dokonale, jenom ty základy. Promiňte. Je takový malý voják, ne? Ty vytáhne bazuku nebo kulomet, takže... Yeah. What'd you do? Why'd you cut your hair? Co to je? You don't want it to be like that? Do you like how you cut your hair? Ještě 3 minuty, chápete to? Další video. Já jsem měla 12 minut na kanále. Točím 8 minut. Co jsi to udělal s hlavou? Ježiši. Tady vypadá úplně jak normální, ne? No a on ho kousne. Nebo to nejspadne, já nevím. Teď to spadne. I can, are you sure? To I don't nechápu. want to scare you. Dobře, já to nerozumím. No, proč si to děláš s tou hlavou? You were trying to make your hair To si dělali sami. Really? Ale nechci. No, that's Jalen. You're not supposed to touch Jalen. Jo, takhle prdí hru. Tady to je nejlepší. To je pro dnešek zase všechno jinak. Jo. Takže, kdybyste chtěli abych měl tu webkameru, tak mi napište do komentů. A
vážně mi to napište, kdybyste ji vážně chtěli. A vážně máš a napište mi, jak se to jmenuje ta kamera. Takže čau.